Dobrý den, dáme si kartičky sebelásky. Moje mysl je mocným nástrojem uzdravení. Rozhoduji se vysílat každý den směrem k naší planetě láskyplnou léčivou energii na tom, co svou myslí vytvářím. Opravdu záleží. My jsme ty tvůrci svého bytí. A pokud myslím pozitivně, přitahuji si i pozitivní energie. A naopak, pokud myslím negativně, jsem v nízkých energiích a přitahuji si negace do toho života. Čiliž ten, kdo smýšlí tak, že si říká, proč zase já, proč zrovna já, tak už je v tom negativním nastavení a přitahuje si bohužel ty negace. Je to na nás. Jedna karta z kouzel života. Vystup z komfortní zóny a pust se do něčeho nového. Pokud chceme nějaké změny udělat ve svém životě, tak mnohdy je opravdu zapotřebí vystoupit z té komfortní zóny, protože jinak jedeme po starých vyježděných kolejích a nic se ani nemůže změnit, nic nespadne z hůry, nic není zadarmo. Děkuji, udělejte si hezký den.